lidi, já jsem Tomas. Čus lidi, já jsem Stronger. A my jsme Stý. A my vás vítáme u našeho takového tripu. V podstatě jdeme do Prahy na Battle of the Nations a o tom vám vypoví Stronger. Což je vlastně bitva národů. Je to sport Historical Medieval Battles, což je ve zkratce vlastně, kde se rytíři v brnění a v plné zbroji mlátí hlava nehlava v aréně 1 proti 1, 5 proti 5 a 21 proti 21. Bojují tam i ženy, což je určitě zajímavý. Akce je od čtvrtka 5. do pondělka 9. května. A my tam jdeme v sobotu 7. května a vezmeme vás tam sebou. Takže jsme na autobusním nádraží v Chomtově. Čekáme, až nám pojede žlutý vůz a dostavíme se do Prahy na Florence. Uvidíme se v něm. Čus lidi, jsme v metru a pojedeme na metro Národní třída, kde potom se vám zase ozveme. No, tak teď jsme na mostě Legí a jdeme směrem na Petřín. Ještě se rozhodneme, jestli pojedeme lanovku nebo půjdeme pěšky a za námi můžete vidět krásný panorama. Takže jdeme na Petřín, jsme tady u sochy Vítězslava Nováka. Vůbec nějak nevím, kdo to je. Taky ne. A lanovka funguje až od 9, jak jsme si řekli, že si uděláme vycházku nahoru. A jsme tak vešli do cesty, když to vidím. Tak my se spolu uvidíme až nahoře.
pokračovat. Mají opět převahu. Tohle je další česká ofenzíva. To byla jednoznačná záležitost českého týmu, díky. Začalo. To se jako první poručí ceny, fyzický bojovník, ale následuje ho i bojovník Spojených států a další. Takže my už jsme doma z Battle of Nations, já to tady edituju, jak můžete vidět, a všiml jsem si, že nám chybí konec, tak bych vám tímto chtěl poděkovat za zhlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, a ještě ohledně Battle of Nations bylo to úžasný, doporučujem každému, kdo má rád středověk, aspoň trošku, nebo pokud máte rodinu, jeďte tam příští rok, teda pokud to příští rok bude v Praze, ale to je jedno, takže pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr, komentář, sdílení a my se nás budeme těšit další videa. Čus!